je že Andy, taková přezdívka, píšek ukradená a no, v poslední době se tak nějak jakože jsem se rozhodovala se svými kamarády o tom, jestli dám na web na YouTube jedno video, no ne jedno video, je jich víc, ale někdy jsou strašně krátký. Jsou natočený z mobilu, takže by neměli takový, neměli by moc kvalitu, ale doufám, že vám to moc by nevadilo. A tak jsem se rozhodovala. A nakonec jsem se rozhodla, že to sem dám, ale já nevím, jak chcete vy. Jak znáte Skype, Instagram, no, a jdem jsem já. Kecám. Prostě já tam budu na Instagram, se video nejde kolek, takže to mě utahuje, ale já to prostě budu ignorovat. Takže, abyste to pochopili, já tam chci dát teda video ze školy z minulého léta. Doufám, že byste se na to dívali, protože to bude docela trapný, ale možná, že tomu ani nebudete rozumět, ale chci s váma o to podělit, ale nevím, jestli vy to chcete slyšet. Takže to je to, ne. Takže děkuju moc za zhlédnutí. A když si myslíte, že si zasloužím like nebo odběr nebo cokoliv, tak určitě rozhodujte se správně, protože já za to nikdy vůbec nestojím. Takže děkuju moc za zhlédnutí a ahoj. Počkej.